Ahoj, lidé dobří. Tak jsme zase u mě na farmě. A jelikož máme novou akci, tak musím udělat nějaké změny. Jsme u mě na divoké louce, ze které jsem musela odstranit stromy. A teď musím rozdělit políčka, na kterých je potřeba pěstovat akční rostlinu. Tak vás s tím nebudu zdržovat. Ono to jde velmi pomalu. Tak, políčka mám teď na celé ploše louky a jdeme sázet. Té akční rostliny mám pro začátek jenom 10 kousků, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No. A teď musím zalít. Kolik mám toho superhnojiva? Mám, tak to taky superhnojivo. A musím to udělat na všech políčkách. Zalít a superhnojivo. To superhnojivo je rychlejší než normální hnojivo. A mám ho jenom určitý počet, tak s ním musím šetřit. Tak, zalito, pohnojeno, tak za jak dlouho ta rostlinka bude? Za 2 hodiny a 3 čtvrtě. To znamená, zbytek oseju rostlinkama, které budou zralé zhruba tak stejně. Tak se tady podívám, jestli nějakou takovou najdu. Tady. Ale ta se mi nelíbí. Tu nechci. Kdyby to šlo aspoň podle času za sebou. To teda dostaje vás budu zdržovat tím, jak vybírám a nemůžu si vybrat. No tak asi to vyhrajou, no jahody ne, tady. Fenikl. Fenikl to vyhraje, takže zbytek usázím feniklem. Tak, mám osázeno. Zbylé dvě louky, stromy už mám sklizené. Tak se podíváme teď na stonek. Tam toho moc není, tak ještě počkáme. Tak jdeme na zahradu. Sklidíme si zahradu. Tady mám zbylé 3, které musím ručně. Ještě spolu sklidíme na ostrově, na ostrovech. Tadyhle ten hlavní louka na ostrově. Tady mám ty cukety. Podívám se do rostlinek, jestli tady máme nějakou akční.
Ale no tak. Ne, tady žádnou akční nemám. Dobře. Takže si sklidím cuketu. Nesklidím, jak to? Říkám, že sklidím. No proto. Tak. No a zase si tady nasázím tu cuketu. Tak, cuketa je nasázená a sklidíme si banány. Tak. A budeme čekat za 3 hodinky, budeme sklízet tu akční rostlinku.